Geometrie strana 11, druhá část úvodu. Co zde vidím? Tři malé pergaminy. Jeden je o trojuhelníku, druhý o čtverci, třetí o obdelníku. Hm, já si to nechám raději vysvětlit Matýskem na jeho kouzelné tabuli. Tak Matýsku, pust se do toho. Co to bude? Tak nejdříve to bude o trojuhelníku. Tak a co nám k tomu napíšeš? Aha, takže body H i J. Bod H, bod I, bod je. nazýváme vrcholy trojuhelníku. Čili když je to na trojuhelníku, nemluvím o bodu, ale mluvím o vrcholu. Vrchol H, vrchol I, vrchol je. Co se bude dít dál? Zabarvuje se mi to. A co z toho bude? Aha, jsou zde zabarvené úsečky. H, I, tady ta červená, úsečka je, tady ta zel, l, zelená, pardon, a modrá je H. Ale my je v trojuhelníku nazýváme strany trojuhelníku. Takže toto je strana trojuhelníku. H, I, strana I, je, strana je Pokračujeme dál. Čtverec a něco podobného jako u toho trojuhelníka. Počkám si na poučku, ano, body K, L, M, N, nazýváme vrcholy čtverce. Takže vrchol K, vrchol L, vrchol M, vrchol N. Pokračujeme. Zabarvují se úsečky. A co z toho bude? Bude to něco podobného? Aha, bude. Úsečka KL, úsečka LM, úsečka MN, úsečka NA, NK. Tyto úsečky nazýváme strany čtverce. Tak toto je strana KL, strana LM, strana MN a strana NK. Pokračujeme. A já si myslím, že se to bude obdobně opakovat i obdel, u obdelníků. Mm -hmm, je to tak. Takže body o, P, Q, R nazýváme vrcholy obdélníku, Čili vrchol O, vrchol P, vrchol Q, vrchol R. A teď si myslím, že se to zabarví jednotlivé úsečky Aha. A dozvíme se, že jsou to strany obdelníka. Takže toto je strana OP, toto je strana PQ, toto je strana QR a zde je strana RO. Bezvadný. Tak. A teďka je zde ten přehled, od kterého jsem na začátku utekl. Takže u trojuhelníku určujeme vrcholy, vrchol H, vrchol I, vrchol J a strany. Strana H, I, I, J, J, H. Stejně tak u čtverce vrcholy K, L, M, N a strany KL, L, MN, M, M N, N, K a u obdélníka je to obdobné jeho vrcholy O, P, Q, R, jeho strany, strana OP, strana PQ, strana QR a strana RO. Ale pozor, když se bude ten trojuhelník jmenovat jinak, bude jinak popsaný, tak ty strany a vrcholy budou mít také jiné jméno.